Duel je dynamická fotbalová hra pro 2 hráče, ve které tvé sběratelské kartičky ožívají na hřišti. Ke hře dostaneš balíček se základními herními kartami, které si rozstřídíš podle pozice. Začínáš s výběrem trenéra, brankáře a postupně si buduješ svůj tým z karet. Hra obsahuje také počítadlo skóre, gólů. Pokračujeme s připravením akčních karet Attack, Midfield a Defense. K brankáři si připravíš branku, na které máš návod k poskládání. Na kartě brankáře je číslo, které určuje počet rukavic, které si dáš do branky. Vybereš si kapitána týmu, kterému se automaticky přičte plus 5 bodů do každého atributu. Hru začíná hostující tým kartou Midfield. O akčních kartách si povíme více v následujícím videu. Hru Duel můžeš hrát i se skutečnými hráči šance ligy. Jejich karty získáš z balíčku.